Ahoj, zdravíme protinožce. Čau. Dneska je sobota, je 12 hodin. A proto se válíme. Dneska hledáme ubytování nový a pojďme se podívat na našeho šoldu. Tím, že jsme koupili auto, tak jsme si koupili tady víno na oslavu. Pořádně jsme to zapili za $25, 3 litry vína. To je to nejlevnější víno, v podstatě je opravdu vynikající. A po takové době bez alkoholu jsme se docela picli, protože je to nezvyk. Tak dneska je celkem pěkně. Můžete vidět, takhle máme baráček, kde nemáme místnost, je tam jsou tam 4 ložnice, 3 koupelny, garáž. Tak. To je náš šolda, tak jsme ho pojmenovali Honda Odyssey 2000. Tak, tohle video točím hlavně pro tebe, brácha, a pro Šébu, abyste věděli, v čem s náma budete trávit nějaký čas. Dokonce má i parkovací kameru zadní. Můžeme se podívat do kufru. Tak abyste věděli, tyhle sedačky, tyhle chci vyhodit. Nebo takhle složit. Nás v podstatě zajímá to, aby jsme mohli mít tohle jako úložný prostor, protože tamhle ty sedačky půjdou dozadu. Tady se postaví tady v této úrovni ještě přídavná jakoby deska pro uložení madrace, takže tady v té dešce budeme mít někde madraci plus teda ten úložný prostor, co tady jste viděli před chvilkou. Důležitý startovací kabely, který jsme pořídili hnedka při koupi auta, protože tady to doporučuje každý, může vás to zachránit, stejně tak jako rezerva. Náma budete trávit veškerý čas. Prostor tu je, ještě si to můžu posadit dozadu, žádný problém. Předu na tom budeme mít v podstatě ještě desku a madraci, na který budeme spát, když budeme cestovat sami. Spolujezdec, místa baděj na nohy. Krásnou desku tady. Na kávičku raní vždycky máme po cestě do práce. Místa řidiče. Je to trošku nezvyk, ale po 2 hodinách jízdy už jsem jak místní řidič. Máme pohodičku automat, takže žádný stres. A vzhledem k tomu, že na Novém Zélandu je asi 65% aut dovezený z Japonska, tak Šébou s bráchou máte za úkol, než přijedete, se naučit japonsky, aby jsme mohli jezdit podle japonské navigace. Tadyhle můžete vidět rozsypaný čaje. Takže čeká to jenom na vás.
a zítra nás čeká první trip na zkoušku, protože zítra má být ještě hezčí počasí než dneska. Tak jedeme v podstatě asi 30 km za Auckland, kde je národní park Waikatiri, kde je asi 250 km tras. Nicméně, když jedeme jenom na jeden den, tak si dáme dva, tři okruhy pěkný, aby jsme našlapli třeba 20 km, takže ráno jedeme opravdu brzo, aby jsme tam byli co nejdřív. A to asi všechno, budete vidět nějaký video potom z nějakého tracku, nějaké fotky, mělo by být pěkně, tak doufám, že to vyjde. Budou pěkné fotky a pěkné záběry, krásné přírody a v podstatě my uvidíme první divokou přírodu tady na Novém Zélandu. Takže jo, zdravím a mějte se fanfárově. Čau. Čus.